vlastně z 15. místa, protože na Nürburgringu na posledních závodech jsem dostal penalizaci plus 10 míst. V kvalifikaci jsem vzal 5. čas, to znamená posunutí na 15. místo. A celkem se mi to vydařilo ten závod, protože po startu během jednoho kola jsem se dostal na 4. místo. Poté byla vlastně velká mezera s nějakou safety car a jezdili jsme asi 7 nebo 8 kol za safety carem. Jakmile se restartoval závod, tak bylo 10 minut do konce a vlastně z toho 4. místa jsem zaútočil na 3. To se mi celkem vydařilo a na ty dva první jsem se bohužel nedostal, protože už měli velký náskok, ale já jsem za to velice spokojený, protože 3. místo z 15. je velice dobrý výsledek. To máš super, jako dostat se z 15. místa na 3. Jako, a byl to dobrý výkon, nebylo to, že by mu to padlo do klína. Jo, to je, to... Platz 2 in der Klasse 7B für Fakhreddin Mirsöf. Thomas Michonet.